Co? Vent. Co jdeš kurva dělat? Jde to opustit. Tak až začneme. Počkej ty debile. Můžeme? Kde to je? Here. Skoro bych to chytl. Co to je? Jde to. Čau. Jsi normální vládou, pokud... Pičo tak. To nebyl chill. Ale ty jsi to hodila na ten. My si nemáme, myslím, co říct. Vyčít. Yes! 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 Rána! Po 100 hodinách! Projdeš Hodiny, vole. A teď ty... A máme vyskleno. Ne, vole. Nezvedej to, já to nepřežiju. Kurva. A sorry, že jsem skvěle v tom čas. Na takových milion těch kousků do píči. Co je to hard? Když aj na to ten smetáček se pořežeš. Tak jo, hezký den skončil. Asi jo. Tak asi bych se měla učit. Ukaž ho. Já jsem furt zasklená. Já ti to říkám. Oj. Co to je na to? Kým tu jsi? Akorát to byl tak hezký rámeček. Myslíš, že by to nepřežil bez skla? Máš pravdu. Tak pojď. Nejde to, vole. Kdyby se to aspoň rozbilo jenom trochu, víš co, jenom párkrát, tak by se to dalo třeba ještě slepit, vole. Ne, ono se to rozbije na milion kousků. To byl hard,